Takže máme tady vlastně dodělanou částečně tu kapetu a částečně ten blatník, aby jsme to neukazovali všechno. Po případě, pokud chceme, tak můžeme tu kapotu i s tou střechou třeba spojit nebo tady rozdělit na ty části. To je to, co jsem teď chtěl s váma zkusit. Schováme si to, co jsme doposavat udělali a vybereme si ještě jednu část, otočíme to trošku dopředu. Pardon, takhle ne. Zetko dopředu. Opět snížíme segmentaci, pokud je to tedy nutné, takto. Nastavíme ještě přesun blíže tady dopředu. Zmenšíme. Co to jde? Odstraníme půlku. Toto. Nastavíme si ještě body, ty taky odstraníme. Tak. Opět si připravíme tedy plochu. Tady máme už ten blatník, část té plochy hotový. Takže vezmeme opět přichytávání snap. Nebo si tohle ještě můžeme teda nějakým způsobem trošku přiblížit sem. Opět vezmeme ty body, přepneme, nastavíme na přichytávání tady, takto. A teď nevím, kde jsme to skončili, tady jsme skončili a přichytneme to pod tím, aby jsme si ukázali, jak ten spoj mezi těmi dvěmi plochy bude vlastně vypadat. To se vám stane, když kliknete dvakrát za sebou moc. Tady ujíždíme někam do tramtárie. Takže opět máme přichytnuty základní body v těch rohách. Tady nám to trošku ujíždí pryč. Zkontrolovat takto. Znovu najdeme na nůž. Je to takový jako opáčko. Dáme smyčku. Vypnem na chvilku nůž. Teď nevím, jestli jsme to přichytávání zapli. Ano, přichytávání je zapnutý. Chytneme to sem do tohoto rohu. Tento přichytneme sem do toho. Znovu vezmeme nůž. Takto. Stisknu mezerník. Tak nějak přibližně znovu stisknu mezerník, aby jsme se vrátili na nůž. Opět mezerník. Tak. Aby jsme docílili alespoň jakž takž nějakého tvaru. Všimněte si teda, oblouky bychom jakž takž měli. A teď vezmeme ten nůž takto. Tak, tady už si musíme hlídat z boku trošku ty profily, já vám to potom ukážu, těch křivek. Aspoň takhle. My jsme se trefili, jak se říká, na hřebíček. Takto. Jsme se dostali úplně někam jinam, než jsme chtěli. To se občas stává, že se ten bod chytne na křivku, která jí je v cestě, aniž bychom to nějak chtěli. Takto, takto. Tady ještě taky něco dáme. Jak se nám to tam nechytlo. Tak.
Pokud bychom chtěli mít přesnější, museli bychom těch křivek, které jsme tam předtím malovali, mít víc. Ale to já už myslím, že to není tak příliš zapotřebí, protože pokud se podíváme potom z profilu na celkový tvar těch křivek, které vlastně potřebujeme, tak usoudíte sami, že vidíte, co je v podstatě zapotřebí. V této chvíli je dobré vypnout to přechytávání, protože by se tam mohlo přechytnout jako spíše do hloubky nebo na něco, co vlastně nechcem. Ano, takže vezmeme toto, nastavíme si to na to, ten kurzor, označíme třeba toto a srovnáme do toho základního oblouku, co tu vidíme. Totéž tady a opět srovnáme. Tohle už záleží v podstatě na vaší kreativitě, abyste docílili. Jsme tady označili víc, než jsem chtěl. No to bude asi v pořádku, takhle to necháme zatím. Tak. Samozřejmě mohl bych zde dát víc těch polygonů, abych to znovu a znovu dával do přesnosti, ale na ukázku tak to, co zatím stačí. Opět přejdeme na plochu, dáme označit vše, vytažení, nezapomeň na ty závěry by byly zapnutý, protože jsme mi minule dali -5, tak použijeme jenom rovnou aplikovat, vytáhne se nám do stejné hloubky, jako se nám to vytáhlo předtím a opět tady z boku odstraníme ložky, kde máme delete. A zase přijde na řadu nůž. Nožem znovu okrájíme ty, jak to nejvíc ty plochy. Takto. Samozřejmě na spodku také. Takto. Dal jsem tam něco vůbec, jo. A jak jsem ještě dodával, pak to bude na celý ten, tady jsem se někam vytratil, na celý tento okraj z vrchu, neboli z teda z boční. Takto. No, měli bychom to snad asi všecko. Myslím, že ano. Vypneme nůž. A buď přidáme rovinu. Takhle jsem to nemyslel. Takto zapneme obojí. Máme, jak vidíte, tady jsme to teda trošku cikali. Nevyšlo nám to tak, jak jsme asi předpokládali. Ale to je vcelku jedno, protože jsme to dělali jenom přibližně, nedělali jsme to tak přesně, jak bych to chtěl. Na to jsme už upozornili. A když to vyrenderujeme, tak ty spoje, krom tady tohodle, co vidíme, já to ještě vyrenderuji jednou, tak ty spoje máme v podstatě přesně na sobě. Tak. Pokud i za cenu toho, že se nám někde tady udělá nějaká, já se podívám, která to je, tato, dáme to na chvilku, to dám takhle stranou ještě. Je samozřejmě možné tam dát znovu nůž, tak jak to chceme, vidíte, že nám to tady v podstatě chybí. Tím pádem to máme. Přepneme na body, vypneme nůž a vytáhneme to tak, jak potřebujeme. Já to tu vidím. Tak.
že to máme teda i trochu do strany. Tak, no, měl jsem to možná nechat na ten detail tohodle. Možná, že i ta výška, jsem z toho celý pryč. Ale ono i tady to je trošku našikmo. To je tak, že pospíchám, aby to nějak vypadalo, a pak to vypadá úplně jinak, než to chci. Je to hraní už potom jenom. No, necháme to aspoň takhle, koukám, že mi to tady trochu leze ven. Jsou. Tady by to chtělo taky, ale necháme to být zatím. Tak, hodíme to takto. Vidíme, že nám to tam stejně přetejká, ale to už je. Šlo mi o to ukázat vám prostě ten spoj. A to záleží opravdu, kolik těch segmentů tam uděláte a kolik přesností a nepřesností bude v celkové vaší práci. To přichytávání, chtěl jsem říct, ty plochy by měly na sobě opravdu sedět a lícovat.